Vybere i ale akce Ochrona v Targnea na ostrov Napier d'Alancas je od Biały! Smery papin. Napier d'Alancas je od Biały kaski normálně vychávy. Zíma popo paměta seze, jak byli jsme dvojité v Praze i pošídli jsme do tego bordelu, kci je opěr doli jest la Murzina. Já! Cukároky, balbola, pik, pik, pik. Nepravda to je, brácho.